Dobrý den, dobrý den. Pane Linharte. Ano. Ivana Málková, Denní šlak, dobrý den. Měl byste čas na pár otázek? To jste se mě asi s někým spletli. Nespletli, pane Linharte, pojďte s námi na kafe. Popovídáme si. Určitě to uděláme tak, aby byly obě strany spokojený. Proč se tady na statku schováváte se před něčím? Nebo snad před někým? A jak byste popsal váš vztah se slečnou Popelkovou? Nechte mě vejít. A Týnu taky. Jaký pak je momentální váš vztah s otcem? Ty máš asi svých starostí dost, veď? Promiň. Jo, mám. Třeba s tím článkem. Ty už jsi to viděl? Samozřejmě. Změní se tím něco u tebe? Každý najednou ví, jak vypadám, kde jsem. Takže momentálně si myslím, že se změní úplně všechno. Ale třeba se moc fandím, třeba nikoho moc nezajímám a časem se to uklidní, já nevím. Uvidíme. Uvidíme. Spíš si říkám, kdo mě zradil. Jestli si třeba neudělala nějakou chybu. Prosím. Jestli ses před novinářema nějak neprořekla, nebo to někomu neřekla. Tohle je naprosto absurdní, já vůbec nevím, co mám na to říct. Promiň, neměl jsem to říkat, byla to blbost. A to si jako myslíš, že jsi to tím teďka jako spravil, nebo? Fakt se omlouvám, je toho na mě moc, jsem ve stresu. Víš co, já dneska přispím u Julči, jo? Protože bych jinak řekla něco, co fakt nechci. Týno. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.